Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne nebo středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A než pustím úvodní znělku našeho zpravodajského pořadu Geopolitan, tak mám pro vás dvě aktuální zprávy, které jsou tedy zařazeny mimo ten scénář, který jsem připravil. První zpráva pochází od Juliana Reichelta. Julian Reichelt je novinář, je to bývalý šéf jednoho z největších německých deníků Bild. A ten dneska na tweetu napsal docela hodně šokující zprávu, co se chystá v Německu, a jak víme, tak pokud se něco chystá v Německu, tak se to automaticky chystá i u nás. A tato zpráva jasně dokazuje to, o čem já jsem mluvil několikrát již poslední rok, a to je skutečnost, že nás čekají další takzvané krize, a jednou z těch krizí je krize potravinová. Dobře poslouchejte. Po takzvaném topičském šílenství, které se tedy týká toho Heizungsgesetz v Německu, těch topidel, kdy budou muset lidé a majitelé nemovitostí instalovat tedy ta čerpadla, tak nyní strana zelených plánuje takzvaný obrat ve výživě. Plán, a není to vtip, Němci by neměli jíst vůbec žádné maso, měli by jíst jen a pouze rostlinnou stravu. Záměr pochází od Zeleného ministerstva životního prostředí. A Reichelt zde zmiňuje ty úplně nejbizarnější body tohoto návrhu. Takže zákaz reklamy na maso. V restauracích by maso mělo být na samostatných jídelních lístcích, o které byste měli požádat, a to pouze šeptem, aby vás nikdo další neslyšel. Maso by mělo být u bufetů skryto a mělo by být zvlášť obtížně přístupné. Samozřejmě zvýšit se mají daně z masa, dokonce se má podle tohoto návrhu vybírat zvláštní dávka, aby se maso stalo nedostupným. Zvláště, co je v tomto zákoně nebo v tomto návrhu zákona zrádné, tak cílem je výslovně zasáhnout sociálně znevýhodněné skupiny. No a děti by měly být převychovány ve školních jídelnách, aby mohly, nebo co se týče tedy školních jídelen, aby mohly ovlivňovat své rodiče, tedy aby jim mohli říkat, já ti maso doma jíst nebudu, protože ve škole jíme jenom zdravou v uvozovkách zeleninu. No a celá ta jeho reportáž končí tím, že ne, to není konspirační teorie, to je plán německého ministerstva životního prostředí. Takže, jak vidíte, tak skutečně se připravuje ta takzvaná potravinová krize. Ještě přijde i krize s nedostatkem, takzvaným nedostatkem pitné vody, to nás taky ještě čeká. A potom tady mám ještě jednu velice závažnou zprávu. Někteří z vás mi vyčítají, nebo někteří z posluchačů mi vyčítají, že já se hodně věnuju zprávám právě z zahraničí a hlavně z Německa. Já to nedělám proto, že by mě to Německo tak nějak jako až extrémně zajímalo z osobního nějakého prostě pocitu nebo pohledu, ale proto, že naše ekonomika a vaše peníze jsou na německé ekonomice téměř z 90% přímo závislé. Protože ta politika, která se dělá na národní,
úrovni tady u nás v České republice, tak se samozřejmě odvíjí od té německé. A pokud toto někdo ještě nepochopil, tak v podstatě se dál s pochopením toho, co se děje a co se bude dít, nedostane. Protože to Německo je prostě pro nás naprosto, naprosto zásadní. A ne nadarmo ekonomové označují Českou republiku jako 17. spolkovou zemi Německa, protože samozřejmě oni moc dobře vědí, jak ta ekonomika, nebo jak ty ekonomiky a to hospodářství, jak jsou provázány. Ale pojďme se podívat tedy na tu další zprávu. Německý Bild deník tedy zveřejnil dnes zprávu, že v Německu nastane brzy nedostatek elektřiny. A před tímto varuje šéf silné skupiny RWE. Šéf tedy tohoto energetického koncernu předvídá, že ve Německu bude ve středně dobém horizontu nedostatek elektřiny. A jaký to má efekt? Samozřejmě, že to žene pracovníky a zejména firmy ven, do zahraničí. No a když nebudou velký koncerny, ale i takový, řekněme, průměrně velký firmy v Německu, no tak nebudou už vůbec žádný firmy tady u nás. Informoval o tom i samozřejmě mainstreamový deník Focus, ale ten šéf RWE, který se jmenuje Kreber, tak on není jediný, kdo začíná mít velké obavy, protože jako další se ozval třeba Christian Kullmann, který je šéf představenstva chemického koncernu Evonik. A ten přímo mluví o energeticko-politické katastrofě. Jinak, jenom abyste věděli, tak už bylo dohodnuto a bylo uzákoněno, že spolková vláda chce v Německu produkci elektřiny převést na pouze tu ekologickou elektřinu. A do roku 2030 má být 80% elektřiny v Německu vyráběných jenom pomocí slunce a větru, a do roku 2035 má být v Německu celá nebo veškerá elektřina přeměněna na tu takzvanou erneuerbare, což znamená na tu obnovitelnou. Samozřejmě, že Německo se neobejde bez dodávek elektřiny ze zahraničí, to je naprosto nemyslitelné. Nicméně, čím větší nedostatek elektřiny, abych to jenom shrnul, v Německu, tak tím vyšší cena té elektřiny. Elektřina je v Německu dražší než samozřejmě v Číně a než v USA. Proč zmiňuji tyto dvě země? Protože to jsou hlavní konkurenti, co se týče produkce, výroby a tak dále, Německa. A Německo tímto páchá naprosto ekonomickou a tedy hospodářskou sebevraždu. A nás s tím stáhne sebou jako Českou republiku. Takže to jsou bohužel teda velice závažné a velice špatné zprávy. Nicméně my máme zprávy, které jsou i trošičku
pozitivnější. Takže já nyní končím tady s těmito zprávami, těmi nejaktuálnějšími vlastně ze dneška, a přejdu na ty zprávy, které mám pro vás pro dnešek připravené. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer a pěkný poslech. Takže ještě jednou pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a hned se vrhneme na přehled dnešních zpráv. Německá AfD se v průzkumech dostala na druhé místo. AfD je v nejnovějším průzkumu veřejného mínění, nebo AfD v nejnovějším průzkumu veřejného mínění nadále posiluje. Ukrajinský prezident má obavy z prezidentských voleb v USA. Zelenský se totiž obává Trumpova volebního vítězství v příštím roce. Chersonská oblast je zaplavená, Ukrajina a Rusko se vzájemně obvinují. Hromadná evakuace v důsledku protržení Chersonské přehrady a další zajímavosti kolem této situace. Německo je v recesi a se zelenou politikou se ještě více propadá. Zelené plánované hospodářství je zabijákem růstu i pro Českou republiku. Air Defender 2023. NATO zahajuje největší vzdušné manévry ve své historii, a to v Evropě. USA měly informace o podrobném ukrajinském plánu útoku na plynovod Nord Stream, výbušná zpráva, kterou přinesl The Washington Post. No a Evropská unie zvažuje povinná tepelná čerpadla pro nové topné systémy od roku 2029, čímž předhonila ten zmiňovaný Heizungsgesetz německý, protože tento evropsko-unijní je ještě mnohem tvrdší. No a Komise Evropské unie zahájila nové řízení proti Polsku. Německá AfD se v průzkumech dostala na druhé místo. AfD, tedy Alternativa pro Německo, v nejnovějším průzkumu veřejného mínění nadále posiluje. Ve svém nedělním průzkumu zjistil volební portál GMS nárůst AfD o 4% body oproti předchozímu průzkumu. To znamená, že GMS nyní řadí AfD o 1% bod před německou SPD, pozor, před německou, to jsou sociální demokraté, na druhé místo. AfD je přitom spolupracující stranou Okamurovy SPD, a to na evropské úrovni. Německá vládní koalice se dále tedy v průzkumech propadá. Aktuální výsledky průzkumu jsou pro vládní koalici takzvaným políčkem do tváře. Všechny volební instituty a portály ukazují jasný klesající trend vládních stran. Velkým vítězem průzkumu, a na tom se shodují všechny průzkumy, je právě Alternativa pro Německo, AfD. Nejnovější průzkum pochází od společnosti GMS a byl zveřejněn na portálu Davum. Zde může AfD oproti předchozímu průzkumu GMS zaznamenat neuvěřitelné plus 4% body a z 19% nyní může předstihnout sociální demokraty, kteří mají 18% plus minus 1%. No a ekosocialističtí zelení dokonce ztratili 2% body a nyní mají v GMS pouze 15%. Z tábora spolkové vlády je schopna mírného zisku pouze FDP o 1% bod více než v předchozím průzkumu, i když na velmi nízké úrovni.
zhruba kolem 7%. Současná vládní koalice podle průzkumu nemá vládní většinu. Takže kdyby byly teď v Německu volby, tak současná vládní koalice by neměla šanci sestavit vládu. Pro několikrát přejmenovanou SED, což byla komunistická strana za minulého režimu, se přejmenovala na Die Linke, tak to je taky zajímavost, budou nadcházející spolkové volby pravděpodobně katastrofou. Bez zisku přímých mandátů pro ně zůstanou dveře do parlamentu zavřené. Jejich poslanci se budou moci parlamentních zasedání účastnit na nejvýš tak z galerie pro diváky. Teoretické rozložení mandátů z výchozí pozicí 630 mandátů bez převisu a kompenzačních mandátů jasně ukazuje, že vládní koalice již nemá vládní většinu. Tři koaliční partneři mají v současnosti dohromady 286 křesel, zatímco na CDU-CSU 208 a na AFD připadá 136 křesel. Na černožlutou vládu by to také nestačilo. Černozelená vláda by z 315 mandáty dosáhla přesně patové situace, tedy poloviny. Naproti tomu černomodrá vláda, tedy vláda CDU-CSU a AFD v koalici, by v současné době disponovala jasnou většinou s 344 křesly. To se samozřejmě musí změnit, protože se objevují hlasy, a to silné hlasy, aby CDU-CSU změnila nenávistnou rétoriku vůči AFD a její postoj vůči AFD a šla s ní v budoucnu do koalice. Jak jsem zmiňoval, tak AFD je pro Českou republiku zajímavá v tom, že právě na té evropské úrovni úzce spolupracuje s Okamurovou SPD. Ukrajinský prezident má obavy z prezidentských voleb v USA. Zelenský se obává Trumpova volebního vítězství v příštím roce. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v rozhovoru pro Wall Street Journal vyjadřuje obavy z toho, co se stane, pokud Donald Trump příští rok vyhraje prezidentské volby v USA. Zelenský v rozhovoru pro Wall Street Journal říká, že si není jistý, jak by Trump jako prezident Spojených států reagoval na vývoj v Donbasu. Zároveň chválí Bidenovu administrativu, která od února loňského roku poslala Kyjevu vojenské dary v hodnotě stovek miliard eur. Na otázku, co si myslí o Donaldu Trumpovi, Zelenský přiznává, že se cítí lépe s Joe Bidenem a upozorňuje, že nová republikánská administrativa by mohla ukrajinskému válečnému úsilí způsobit problémy. Cituji. Prezident Biden je prezidentem v době, kdy je válka v plném proudu a pomohl nám více, než by nám pomohl prezident Trump, řekl Zelenský. Konec konců za Trumpova prezidentství žádná plnohodnotná válka nebyla. No a Zelenský pokračoval dále, cituji. V takové situaci, jako je nyní, kdy máte dostatečnou podporu, se bojíte změny. Zelenský je také zjevně nesvůj z dřívějšího tvrzení Donalda Trumpa, že by mohl do 24 hodin vyjednat mírové urovnání války na Ukrajině. Podle Zelenského se zdá, že Trumpovi je jedno, co se na Donbase děje. Během jeho prezidentství Rusko obsadilo Krym, tvrdí Zelenský v rozhovoru. Ve skutečnosti se události na Krymu a v jeho okolí odehrály již na jaře 2014, což přiznal i generální sekretář NATO Jens Stoltenberg, kdy byl tehdy mužem v Bílém domě Barack Obama.
Tak a máme tady další zprávu. Chersonská oblast je zaplavena, Ukrajina a Rusko se vzájemně obvinují. Hromadná evakuace v důsledku protržení Chersonské přehrady. Oblasti jižní Ukrajiny zůstaly ve středu pod vodou poté, co poškození přehrady Kachovka způsobilo přetečení nádrže a zaplavení obcí níže po proudu řeky Dněpr. Ruští a ukrajinští představitelé uvedli, že zahájili úklidové práce a evakuovali tisíce lidí v jimi kontrolovaných oblastech Chersonské oblasti. Obě strany se shodly na tom, že intenzita záplav se snižuje. Organizace Spojených národů, tedy OSN, uvedla, že rozpoutaná zkáza je monumentální. USA doposud nezjistili, co se v Chersonské oblasti stalo. Moskva a Kyjev se vzájemně z protržení Chersonské přehrady obvinují. V Ukrajinou kontrolované Chersonské oblasti bylo evakuováno ze svých domovů více než 1700 lidí, téměř 2000 domů bylo zatopeno, jak ve středu, tedy dnes, uvedli místní představitelé. Vedoucí ruské zprávy v Chersonu Vladimír Saldo odhadl, že bylo postiženo až 40 tisíc lidí. Ukrajinská státní hydroelektrárenská společnost Ukrhydroenergo dnes na Telegramu uvedla, že hladina vody v nádrží Kachovka stále klesá, ale že voda již kulminuje. Společnost dále vydala varování před kontaminací studní a pitné vody chemickými látkami a patogeny z latrin, skládek a hřbitovů. Zelenský obvinuje Rusko za ekogenocidu. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský obvinil z organizování útoku na přehradu na řece Dněpr Rusko a označil ho za zločin ekocídy, jak uvedl The Washington Post. Cituji, zatím nedokážeme předpovědět, kolik chemikálií, hnojiv a ropných produktů uskladněných v zaplavených oblastech skončí v řekách a moři, uvedl Zelenský. Moskva zároveň obvinila Kyjev. Zničení přehrady bylo podle ruské strany sabotáží ukrajinské strany, jejímž cílem bylo přerušit dodávky vody na Ruskem ovládaný Krym. To uvedl mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov. No, mezi tím, co Spojené státy nemohou jednoznačně říci, co vedlo k protržení přehrady a kdo je viníkem, což řekl novinářům na úterním briefingu mluvčí Rady národní bezpečnosti John Kirby, tak NATO a Evropská unie mají už naprosto jasno. Ty svalili vinu na ruskou invazi, zatímco německý kancléř Olaf Scholz se nejvíce přiblížil obvinění Moskvy. Cituji, podle všeho se jedná o agresi z ruské strany. To řekl Scholz dnes novinářům. Německo rovněž posílá pomoc, jako jsou stany, generátory a filtry, jak oznámili úředníci. Plný rozsah katastrofy v Chersonu bude jasný až v příštích dnech. To řekl Martin Griffiths, koordinátor OSN pro pomoc při mimořádných událostech. Protržení přehrady bude mít vážné a dalekosáhlé důsledky pro tisíce lidí na postižených územích, jak uvedl v Radě bezpečnosti OSN. No a stav záporožské elektrárny posoudí experti. Záporožskou jadernou elektrárnu navštíví příští týden pracovníci Mezinárodní agentury pro atomovou energii, aby posoudili stav elektrárny po rozsáhlém poškození nedaleké přehrady, uvedla agentura pro dohled nad jadernou bezpečností ve svém prohlášení. Tak a my se nyní vrátíme k ekonomickým zprávám.
Podíváme se opět do Německa, protože Německo je v recesi a se zelenou politikou se ještě více propadá. Zelené plánované hospodářství je zabijákem růstu i pro Českou republiku. Německý institut pro ekonomický výzkum IFO považuje nový zákon o energetické účinnosti, takzvaný Energieeffizienzgesetz, za jakýsi program hospodářského smršťování, který se na Německo valí. Tento zákon omezuje celou spotřebu energie v zemi. Německo přestává být pro podnikatele zajímavé, což dokazuje skutečnost, že každý šestý podnik svou produkci a výrobu již dnes přesouvá do zahraničí. Prezident Institutu pro ekonomický výzkum IFO ostře kritizuje nový zákon o energetické účinnosti. Clemens Fuest, ekonomický ekonom a prezident Institutu pro ekonomický výzkum IFO, vyslovil ke nedávno schválenému návrhu zákona o energetické účinnosti velmi ostrou kritiku. Podle Fuesta by se mohl tento zákon stát zabijákem růstu, jak píše ve svém článku pro IFO Institut. Cituji: v rozporu s tím, co naznačuje jeho název, nereguluje energetickou účinnost, ale omezuje celou spotřebu energie v zemi. Podle kontroverzního zákona má v Německu konečná spotřeba energie do roku 2030 klesnout přibližně o 22%, a to oproti současnosti. Pokud by energetická účinnost v budoucnu rostla stejně rychle jako nyní, muselo by se podle tohoto cíle hospodářství během příštích 7 let zmenšit o celých 14%. Pokud má ekonomika v budoucnu růst stejně jako v minulosti, musela by se podle Fuesta energetická účinnost strojnásobit. Tímto příkladným výpočtem prezident institutu IFO odkazuje na souvislost mezi hospodářským růstem a spotřebou energie. Větší ekonomický výkon obvykle vyžaduje větší spotřebu energie, pokud se dostatečně nezvýší energetická účinnost. Opět citát: v letech 2008 až 2021 se hrubý domácí produkt Německa zvýšil o 13% v cenově upraveném vyjádření. Ve skutečnosti spotřeba energie ve stejném období klesla o 5%. Energetická účinnost se tedy zvýšila, a to v průměru o 1,4% ročně. Fuest dále uvedl, že aby však průměrný hospodářský růst za posledních 15 let odpovídal zákonu o energetické účinnosti, tedy Energieeffizienzgesetz, musela by se energetická účinnost zvyšovat o 4% ročně. Je to možné? To dnes nikdo neví. Určitě můžete dělat více pro úsporu energie, ale tyto úspory jsou s růstem energetické účinnosti stále těžší a těžší. Nízko visící ovoce v této oblasti již totiž bylo sklizeno. Tolik Fuest. No a ekologický přínos zákona o energetické účinnosti je samozřejmě velice, velice nejistý. Sám prezident IFO totiž pochybuje o ekologickém přínosu tohoto zákona. Životnímu prostředí by škodila pouze spotřeba fosilní energie. Zákon o energetické účinnosti ve své současné podobě však nerozlišuje mezi jednotlivými formami energie. Cituji: v době, kdy se ekonomika již potýká s problémy, chtějí němečtí politici přijmout zákon, který zbytečně omezuje spotřebu energie a přináší obrovská ekonomická rizika. Nástroje, kterými má být snížení spotřeby energie vynuceno, zůstávají nejasné. Lze si klást otázku, zda je záměrem skutečně vynutit dosažení cíle. Do toho zapadá, že má být současně zavedena dotovaná cena průmyslové elektřiny,
ta má udržet energeticky náročný průmysl v zemi a bude mít tendenci zvyšovat domácí spotřebu energie. To vše vypadá, jako by energetická politika ztratila absolutně orientaci. Zákon by nebyl úplný, kdyby kromě nereálných distribučních cílů neobsahoval i vysoký nátlak na podnikatele. Podniky s velkou spotřebou energie, tedy více než 15 GWh ročně, jsou povinny zavést systémy energetického nebo environmentálního managementu a v konkrétních plánech zaznamenat a zveřejnit ekonomická opatření v oblasti energetické účinnosti. To silně připomíná požadavky podle nového zákona o dodavatelském řetězci, který byl rovněž silně kritizován. Německé ministerstvo hospodářství si na zeleným plánováním pevně stojí. Na německém ministerstvu hospodářství a ochrany životního prostředí je uvedeno následující. Konkrétní úsporná opatření zákona o energetické účinnosti doplňují již existující specializované zákony, jako je zákon o energetické náročnosti budov, ale také programy financování a ekonomické pobídky ke snížení spotřeby energie. Tato kombinace nástrojů je základem pro dosažení cílů pro roky 2030, 40 a 45. Jeden zelený zákon absurdnější než ten druhý. Není snadné určit, jaký nový zelený zákon je absurdnější, zda zákon o energetické účinnosti nebo zákon o energetické náročnosti budov. V případě jednoho zákona je nahoře stanovena spotřeba energie celého hospodářství. Ovšem v případě druhého zákona je předepsáno, jak kdo musí topit. Oba však mají jedno společné. Jsou to excesy zeleného plánovaného hospodářství, které se zcela vymklo kontrole. Žrout, který vymysleli profesionální politici a horliví úředníci Habekova ministerstva, kteří jakoby ztratili kontakt s ekonomickou realitou. No a k tomu se přidává i plánovaná cena průmyslové elektřiny. Tu šéf institutu IFO Fust rovněž zmiňuje. Tato maximální cena je ukázkovým příkladem toho, co rakouský ekonom Ludwig von Mises, který žil mezi lety 1881 až 1973, pokřtil jako intervenční spirálu. Státní zásahy vytvářejí problémy, které je třeba řešit novými státními zásahy, které zase vytvářejí nové, ještě větší problémy. Do trhu s energií se mezitím zasahovalo tak často, dávno před sankcemi vůči Rusku a šílenými legislativními nápady posledních měsíců, že trh byl pokřiven k nepoznání. No a výsledek? Nejvyšší ceny elektřiny na světě. Česká republika do toho spadá samozřejmě také. Intervenční spirála ve své nejčistší podobě. No a efektivní distribuce energie v Německu již není možná. Efektivní distribuce energie již v tomto pokřiveném prostředí prostě není vůbec možná. Plánovaná nařízení o omezení celostátní spotřeby energie problém ještě zhoršují a měla by se spíše nazývat zákonem o energetické neefektivitě, a to v plném rozsahu. Zajistit, aby omezená energie skončila tam, kde se využije co nejefektivněji, totiž není absolutně možné. Pokud by se nechala volná ruka tržním silám, nepřineslo by to sice dokonalé výsledky, ale situace by byla o mnoho lepší. No a podle organizace Human Progress klesly celosvětové emise uhlíku v poměru k HDP mezi lety 1960 a 2014 o 41%. Je to především díky tomu, že se společnosti snaží o co nejnižší náklady na energii, a to bez jakýkoliv státních zásahů.
No a Německo již jistotu plánování a jistotu investic nenabízí. V tiskové zprávě ministerstva hospodářství se dále uvádí. Ve smyslu včasného plánování a jistoty investic jsou uvedeny také cíle pro roky 2040 a 2045, které však mají být v roce 2027 přezkoumány a v případě potřeby upraveny. Hovořit o bezpečnosti plánování při takovéto energetické politice není nic jiného než výsměch. Nakonec budou převážně střední podnikatelé hlasovat nohama, investovat stále méně a nakonec jeden po druhém zemi opustí. Podniky totiž potřebují jistotu plánování a ta už v Německu není dána, zejména ne v tak důležitém energetickém segmentu. Žijeme v energetickém věku. Bez energie nic nefunguje. Bez levné energie je výroba možná, ale jen s vysokými náklady a odpovídajícími vysokými cenami pro koncového zákazníka. Když je energie akutní nedostatek, k čemuž se Německo teďkon velice rychle blíží, jak jsme si říkali na začátku tohoto nebo v úvodu tohoto pořadu, některé podniky už nemohou vyrábět vůbec. A právě k tomu to spěje. Protože stát bude mít brzy po ruce ty správné nástroje v podobě povinné instalace inteligentních elektroměrů do roku 2032 a zcela v souladu s věčnou intervenční spirálou, aby mohl selektivně přidělovat elektřinu jednotlivým domácnostem a firmám nebo ji zcela vypínat. A tohle je velice důležité, my už jsme o tom hovořili, měli jsme na to zprávu. Do roku 2032 v Německu, a počítejte, že to bude i v České republice, budou v každé domácnosti povinně instalovány takzvané inteligentní elektroměry, kde stát bude moct přidělovat elektřinu selektivně, protože jí bude nedostatek, a jednotlivým domácnostem a firmám ji i bude moci zcela vypínat. V interním průzkumu Německého svazu automobilového průmyslu VDA mezi 116 členskými firmami 88% dotázaných firm uvedlo, že Německo podle jejich názoru již není konkurenceschopné. Nedávný průzkum VDI Svaz německých inženýrů zjistil, že pouze 9% respondentů považuje Německo za konkurenceschopné v oblasti vývoje nových technologií. Podle prezidenta VDI Luce Ecksteina se v Německu nyní negativně projevuje několik lokalizačních faktorů. Největším problémem jsou nejisté dodávky energie a náklady na energii, které jsou 5x vyšší než v konkurenčních hospodářských oblastech, to znamená v Číně a USA. Německou ekonomiku však ovlivňuje také nedostatek kvalifikovaných pracovníků a pomalé schvalovací procesy. Hospodářský pokles vynucený energetickým zákonem atraktivitu Německa jako místa pro podnikání rozhodně nezvýší. Musí to ale opravdu bouchnout, než se to zlepší. Regulační mánie a nejistota v oblasti energetiky mají mezitím dopad na národní hospodářství. Formálně vzato je Německo po druhém po sobě jdoucím čtvrtletím záporného růstu již v recesi. Kancléř Olaf Scholz se nedávno snažil šířit důvěru těmito slovy. Vyhlídky německé ekonomiky jsou velmi dobré, prohlásil kancléř a dodal, že spolková vláda právě uvolňuje síly ekonomiky například masivním rozšířením zelené elektřiny. Ekonomický analytik a geopolitický expert Volker Hellmayer komentuje ve své denní zprávě ekonomické vyhlídky mnohem realističtěji. Cituji, recese je z velké části důsledkem strukturální politiky současné vlády, ale i vlád předchozích.
Nejistota občanů a firem, vyvolaná současnou politikou, hraje značnou roli, protože vede k částečnému odmítání spotřeby a investic. Německo jako místo pro podnikání bylo trvale poškozeno, což nelze snadno napravit. Spolková vláda nemá nejjednodušší prostředí, ale opravdu riskuje se zajíkavou a ideologicky plánovanou energetickou a hospodářskou politikou. Možná opravdu musí dojít ke katastrofě, než se to opět zlepší. Tak a já k tomu jen dodám, že toto je přesně důvod k tomu, proč AFD je v průzkumech na druhém místě. Protože odmítá tuto zeleno-socialistickou politiku. I když ono se socialismem to taky nemá nic moc společného. Nic, pojďme dále. Air Defender 2023. NATO zahajuje největší vzdušné manévry ve své historii. Západní vojenská aliance zahajuje největší letecké manévry ve své historii. No a klíčovou roli hraje právě Německo opět. Pod německým vedením bude 12. června zahájeno největší cvičení nasazení především amerických vzdušných sil od založení NATO. Pro manévry Air Defender poskytne 25 z 31 členských států aliance celkem 250 letadel. Jak ve středu v Berlíně oznámil generální inspektor letectva generál poručík Ingo Gerhards. Ale pozor, NATO tvrdí, že cvičení není namířeno proti Rusku. Cituji. Jsme obraná aliance a proto je i toto cvičení koncipováno obraně. To zdůraznil Gerhards a s ohledem na Rusko dodal. Toto cvičení není namířeno proti nikomu. Cvičení Air Defender potrvá do 23. června. V rámci cvičení proběhne řada misí pod vedením letectva. Gerhards dále uvedl, že během cvičení může dojít také k omezení civilní letecké dopravy a lze očekávat i zvýšený hluk letadel. No a cvičení se účastní 10 000 vojáků. To je však s ohledem na obrany schopnost aliance ospravedlnitelné. Cvičení se účastní přibližně 10 000 vojáků a plánuje se celkem 2000 letů. Především v německém vzdušném prostoru, ale také v Nizozemsku a České republice. Gerhard zdůraznil, že vzdušný prostor NATO nebude opuštěn. Žádné lety směrem ke Kaliningradu neprovádíme. To uvedl, že charakter cvičení je obranný, ale NATO dá jednoznačně najevo, že alianční území je červenou linií a bude bráněno všemi prostředky. Podle Gerhardse začalo plánování cvičení Air Defender pod německým vedením již v roce 2018. Tehdy bylo pod dojmem ruské anexe ukrajinského poloostrova Krym, která podle NATO a Západu porušila mezinárodní právo a bylo jasné, že se NATO bude muset opět více zaměřit na národní a alianční obranu, jak prohlásil tedy Gerhards. Tak a nyní velice výbušná zpráva, která přichází ze Spojených států amerických a týká se rusko-německého plynovodu Nord Stream a jeho výbuchu. USA měly informace o podrobném ukrajinském plánu útoku na plynovod Nord Stream. CIA se loni v červnu prostřednictvím Evropské špionážní agentury dozvěděla, že šestičlenný tým ukrajinských speciálních jednotek hodlá sabotovat projekt plynovodu z Ruska do Německa.
3 měsíce předtím, než sabotéři bombardovali nebo vyhodili do vzduchu plynovod Nord Stream, se Bidenova administrativa od blízkého spojence dozvěděla, že ukrajinská armáda plánovala tajný útok na podmořskou síť s využitím malého týmu potápěčů, kteří podléhali přímo vrchnímu veliteli ukrajinských ozbrojených sil. Podrobnosti o plánu, které nebyly dříve zveřejněny, shromáždila Evropská zpravodajská služba a v červnu 2022 je sdělila CIA. Poskytují jedny z dosud nejkonkrétnějších důkazů spojujících ukrajinskou vládu s případným útokem v Baltském moři, který američtí a západní představitelé označili za drzý a nebezpečný sabotážní čin na evropské energetické infrastruktuře. Já jen to tady trošičku, protože to je z The Washington Post, samozřejmě my víme, že západní představitelé tento čin neoznačili za drzý a nebezpečný, ale že ta jejich retorika byla poněkud jiná. Pojďme dále. Zprávu evropských zpravodajských služeb sdílel na četovací platformě Discord údajně příslušník Národní letecké gardy Jack Teixeira. List The Washington Post získal kopii od jednoho z Teixeirových online přátel. Zpravodajská zpráva byla založena na informacích získaných od osoby na Ukrajině. Informace tohoto zdroje nebylo možné okamžitě potvrdit, ale podle několika úředníků obeznámených s touto záležitostí, kteří hovořili pod podmínkou zachování anonymity, aby mohli hovořit o citlivých zpravodajských operacích a diplomatických jednáních, CIA sdílela zprávu s Německem a dalšími evropskými zeměmi v červnu loňského roku. Velmi konkrétní podrobnosti, které zahrnují počty operativců a metody útoku, ukazují, že západní spojenci měli téměř rok důvod podezřívat Kyjev ze sabotáží. Toto hodnocení v posledních měsících jen posílilo, protože němečtí vyšetřovatelé odhalili důkazy o bombovém útoku, které se nápadně podobají tomu, co podle evropských služeb plánovala Ukrajina. Úředníci z několika zemí potvrdili, že shrnutí zpravodajských informací zveřejněné na serveru Discord přesně uvádí to, co evropské služby sdělily CIA. The Washington Post souhlasil se zatajením názvu evropské země i některých aspektů podezřelého plánu na žádost vládních představitelů, kteří uvedli, že zveřejnění informací by ohrozilo zdroje a operace. Ukrajinští představitelé, kteří již dříve popřeli, že by se země podílela na útoku na Nord Stream, na žádost o komentář nereagovali. Bílý dům se odmítl vyjádřit k podrobnému souboru otázek týkajících se evropské zprávy a údajného ukrajinského vojenského spiknutí, včetně toho, zda se američtí představitelé snažili zabránit pokračování mise. CIA se rovněž odmítla vyjádřit. Dne 26. září způsobily 3 podmořské výbuchy masivní úniky na plynovodech Nord Stream 1 a 2, takže pouze jedno ze 4 plynových spojení v síti zůstalo neporušené. Někteří představitelé Bidenovy administrativy zpočátku naznačovali, že vinu za to, co prezident Biden označil za úmyslný sabotážní čin, nese Rusko a slíbili, že Spojené státy budou spolupracovat se svými spojenci, aby přišli na kloub tomu, co přesně se stalo. S blížící se zimou se zdálo, že Kreml mohl mít v úmyslu přiškrtit tok energie, což byl podle některých představitelů akt vydírání, jehož cílem bylo zastrašit evropské země, aby stáhli svou finanční a vojenskou podporu Ukrajině a upustili od dalších sankcí. Na tu rétoriku si jistě všichni dobře pamatují. Představitelé Bidenovy administrativy nyní soukromně připouštějí, že neexistují žádné důkazy, které by jednoznačně ukazovaly na zapojení Moskvy. Veřejně však otázky o tom, kdo by za to mohl být zodpovědný, odmítají. Evropští představitelé několika zemí v tichosti naznačili, že za útokem stojí Ukrajina, ale bránili se to veřejně říci kvůli obavám,
že by obvinění Kyjeva mohlo rozbít alianci proti Rusku. Na setkání evropských politiků a politiků NATO se úředníci usadili v určitém rytmu, jak nedávno řekl jeden vysoce postavený evropský diplomat. Nemluvte o Nord Streamu. Evropské zpravodajské služby dali jasně najevo, že potenciální útočníci nebyli zběhlí agenti. Všichni zúčastnění se hlásili přímo generálu Valerii Zalužnému, nejvyššímu ukrajinskému vojenskému důstojníkovi, který byl pověřen velením, aby se o operaci nedozvěděl prezident země Volodymyr Zelenský, jak se uvádí ve zprávě rozvědky. Udržení Zelenského mimo dosah by ukrajinskému prezidentovi poskytlo věrohodný způsob, jak popřít účast na odvážném útoku na civilní infrastrukturu, který by mohl vyvolat pobouření veřejnosti a ohrozit podporu Ukrajiny ze strany Západu, zejména v Německu, které před válkou odebíralo polovinu zemního plynu z Ruska a dlouho podporovalo projekt Nord Stream navzdory odporu některých jiných evropských spojenců. Zatímco ruský státní plynárenský konglomerát Gazprom vlastní 51% Nord Streamu, západní energetické společnosti, včetně německých, francouzských a nizozemských, jsou partnery a do plynovodu investovali miliardy. Ukrajina si dlouho stěžovala, že Nord Stream umožní Rusku obcházet ukrajinské potrubí, čímž Kyjev přijde o obrovské příjmy z tranzitu. Ve shrnutí zpravodajských informací se uvádí, že ukrajinská vojenská operace byla pozastavena, a to z důvodů, které zůstávají nejasné. Podle zprávy Ukrajinci plánovali zaútočit na plynovod v době velkého spojeneckého námořního cvičení, známé jako Baltops, které probíhalo od 5. do 17. června 2022. Podle německých orgánů činných v trestním řízení, které vyšetřují zářijový bombový útok na Nord Stream, se však objevující klíčové detaily této operace shodují s dřívějším plánem. Například ukrajinská osoba, která v červnu informovala Evropskou zpravodajskou službu, uvedla, že 6 příslušníků ukrajinských sil pro zvláštní operace s využitím falešné identity mělo v úmyslu pronajmout si člun a pomocí ponorného vozidla se ponořit na dno Baltského moře a poté poškodit nebo zničit plynovod a nepozorovaně uniknout. Kromě kyslíku měl tým v plánu vzít sebou i helium, které se doporučuje pro zvláště hluboké ponory. Němečtí vyšetřovatelé se nyní domnívají, že 6 osob, které použili falešné pasy, si v září pronajalo plachetnici, nalodilo se na ní z Německa a nastražilo výbušniny, které přerušily potrubí, jak uvádějí úředníci obeznámení s tímto vyšetřováním. Domnívají se, že šlo o zkušené potápěče, vzhledem k tomu, že výbušniny byly nastraženy v hloubce asi 240 metrů, tedy v rozmezí, kde by podle odborníků bylo helium užitečné pro udržení duševní koncentrace. Vyšetřovatelé porovnali zbytky výbušnin nalezené na potrubí se stopami nalezenými v kabině jachty zvané Andromeda a spojili ukrajinské osoby s pronájmem lodi prostřednictvím zřejmě krycí společnosti v Polsku. Vyšetřovatelé mají rovněž podezření, že se na sabotážní operaci podílela nejméně jedna osoba sloužící v ukrajinské armádě. O podezření na zapojení příslušníka ukrajinské armády již dříve informovali spolupracující německé mediální organizace. Červnové spiknutí se od zářijového útoku v některých ohledech liší. Zpráva evropských zpravodajských služeb uvádí, že ukrajinští agenti plánovali zaútočit na plynovod Nord Stream 1, ale nezmiňuje se o novějším potrubí Nord Stream 2. Zpráva rozvědky také uvádí, že sabotéři se měli vydat na cestu z jiného místa v Evropě, nikoli z Warnemünde, německého přístavního města na Baltu, kde byla pronajata loď Andromeda.
Podle úředníků a beznámených se záležitostí CIA zpočátku spochybňovala důvěryhodnost informací, částečně proto, že zdroj na Ukrajině, který poskytl podrobnosti, dosud neměl zkušenosti s poskytováním spolehlivých informací. Evropská služba, důvěryhodný partner USA, se domnívala, že zdroj je spolehlivý. Ale navzdory všem výhradám, které CIA mohla mít, agentura sdělila červnové zpravodajské informace svým protějškům v Německu a dalších evropských zemích, jak uvedli úředníci. Evropská služba je rovněž sdílela s Německem, jak uvedl jeden z nich. Podle jednoho z úředníků obeznámeného s prezentací za zavřenými dveřmi informovali němečtí zpravodajci koncem června zákonodárce v Berlíně před jejich odjezdem na letní prázdniny. No a úředníci obeznámení s evropskou zprávou připustili, že je možné, že podezřelí ukrajinští spiklenci mohli být seznámeni s tím, že zpravodajské informace byly sdíleny s několika zeměmi a že mohli změnit některé prvky plánu. Zpráva Evropské zpravodajské služby však není jediným důkazem, který ukazuje na roli Kyjeva v bombovém útoku na plynovod. List The Washington Post již dříve informoval, že vlády vyšetřující výbuchy odhalily komunikaci, která ukazuje, že pro ukrajinské osoby nebo subjekty diskutovaly o možnosti provést útok na plynovody Nord Stream. Tyto rozhovory se odehrály před útokem, ale byly objeveny až po něm, když špionážní agentury prohledávaly data a hledaly možné stopy, jak uvedl vysoký západní bezpečnostní představitel. Navzdory zrušení Trumpových sankcí na plynovod z Ruska do Německa, které bylo pokusem o nápravu vztahu s Berlínem, Bidenova administrativa dlouho chovala obavy ohledně Nord Streamu a nad jeho zářijovým zánikem neprolila ani slzu. Po měsících nátlaku Washingtonu německá vláda zastavila konečně povolení plynovodu Nord Stream 2 jen několik dní před vypuknutím konfliktu na Ukrajině v únoru 2022, což překvapilo mnoho amerických a evropských představitelů, kteří se obávali, že Berlín bude považovat Rusko za příliš důležitý zdroj energie, než aby s ním přerušil vazby. V době útoku byl plynovod neporušený a byl již naplněn 300 miliony metrů krychlových zemního plynu, aby byl připraven k provozu. No a téměř měsíc před prasknutím zastavil ruský energetický gigant Gazprom toky v Nord Stream 1, několik hodin poté, co skupina sedmi průmyslových zemí oznámila chystaný cenový strop na ruskou ropu, což měl být krok, který měl udělat díru do kremelské pokladny. Úředníci uvedli, že náklady na opravu potrubí by se vyšplhaly na stovky milionů dolarů. A představitelé služeb amerických zpravodajských služeb byli zpočátku k evropským zprávám skeptičtí, ale již dlouho se obávají agresivních operací ze strany Ukrajiny, které by mohly přerůst v přímý konflikt mezi Ruskem a Spojenými státy a jejich spojenci v NATO. No a v únoru letošního roku v předvečer prvního výročí války souhlasila ukrajinská vojenská rozvědka na žádost Washingtonu s odložením plánovaných úderů na Moskvu, jak vyplývá z jiného zpravodajského dokumentu, který unikl na server Discord. Tak, vážení a milí posluchači, toto byla zpráva z amerického mainstreamu The Washington Post. Já se s vámi pro tuto chvíli pomalu rozloučím, přepnu na chvilku do dalšího studia a budu se na vás těšit ve společném vysílání.